Teď to točím, no, tak pojďte. Je to teploučký, je to příjemný. No, asi je tady méně vody o něco. Maminko, podívej se na mě. Můžeš dát nějaký pozdrav někomu, já to pak dám na Facebook. Jirka kočičí tatínek, no. Je tady jedna taková mazlící čičina. Já hoď mu turek, už jsme ráno spolu mluvili. No je krásný den. Ráno jsme se vykoupali a teď jedeme na výlet. Ale měl by jet každou chvíli. Tak tohle to je jízdenka na autobus. Tam na konečno, kam to jedeme? Do Ischie, no je to hodně plný. Máme maminku tady. Ischia Porto, jo, jsme. Tohle Ischia Porto, doopravdy? No, jsme, teď jsme tady je přistát, kolem něj musíme projít a tady do Tienské ulice Via Roma, než dojdeme k tomu hradu. Jsme správně? Tohle lodičku jsme taky pluli.
sedíme, není to narvaný. Zatím. Tak si tady uděláme takovej malej mejdan. Dnešní den byl úplně luxusní. Počasí se povedlo. Co? Když se to rychle vypíp, že se to bude teplat. Na zdraví. Na úspěšný další den. Ano. Na zdraví. Na další den. Ať se nám to zítra zase tak hezky povede jako dneska. Počasí, aby bylo dobré. To jsme měli dneska zase velikou kliku. Ale to je jasný. Deště tady mají dobrý teda, to je pravda. Řekla bych, že Royal Therme Park bude opět vyplaven. To je mě dobrý hodí, ale hodně. No a ještě bude takové ráno, tak se máme držit ani nesmí.